V našem městě právě rezonuje téma záměrů vedení Středočeského kraje sloučit gymnázia v Příbrami. Jedním z odpůrců tohoto záměru je i bývalý starosta města Josef Vacek, který stál při zrodu gymnázia pod Svatou horou a prozradil svoje důvody proti slučování obou škol. V prvé řadě z toho důvodu, že jsem stál u vzniku gymnázia jako starosta, protože bez podpory města v roce 1992 by druhé gymnázium nikdy nevzniklo. A my jsme právě jeho vznik tehdy vnímali jako šanci v době, kdy vlastně končil celý uranový průmysl, kdy Příbram přišla o 12 000 pracovních míst, tak jsme vnímali, že vzděláním nejmladší příbramské generace se podaří částečně zastavit ekonomický útlum. Příbram díky tomu dostala mimořádné postavení v tom, že dostala šanci, žáci nebo studenti dostali šanci se vzdělávat na dvou příbramských gymnáziích. A studium na střední škole je důležité z toho, že významná část jeho absolventů se vrátí nazpátek do města a pomáhá vytvářet jeho společenský i hospodářský život na další roky. A v okamžiku, kdy hnutí STAN, aniž by to ve volbách nebo ve volební kampani říkalo, okamžitě po volbách se snaží rušit toto zařízení, tak jednoznačně Příbram je škodí. A já si myslím, že politická reprezentace i jednotliví političtí zástupci v zastupitelstvu kraje by měli gymnázium bránit. Osobně se domnívám, že v době, kdy jsem byl já sám statutárním náměstkem hejtmana Středočeského kraje nebo Josef Řehák hejtmanem Středočeského kraje, tak tato situace by se nestala, protože bychom dokázali politicky lobovat tak, aby vůbec tato věc do zastupitelstva nedostala. Takže řekněme, toto bude taková zkouška politické zralosti Václava Švendy, který má být radním Středočeského kraje, ale i zastupiteli za Piráty, kteří se dostali do zastupitelstva, aby ukázali, jak to s Příbrami myslí vážně. Vy se v politice pohybujete už dlouho. Jak odhadujete šance na zvrácení tohoto záměru vedení Středočeského kraje? Pokud by občanští demokraté toto spojení nepodpořili, tak samotnému stanu nebudou stačit hlasy. A v tom vidím naději. A právě proto mě vadí, řekněme, ta defetistická nálada mezi příbramskými politiky, kteří říkají, ta věc je hotová, ta je jasná, nemá cenu se v tom angažovat. To si myslím, jako, že je velká chyba. To říká bývalý starosta města Josef Vacek. Připomínáme, že v současné době probíhá petice proti slučování obou škol, kterou můžete podepsat na těchto místech.